variť doma. Takže všechny vás tu vítam a pozvu vás dál. To je krásne. A súťažiť o najchutnejšie menu. No, zaujímavý meničko, no. Dnešný večer, myslím, že sa nenajím. Nevěřil som si mi očí. Ja asi niekde prijedu na návštevu. Prijedu. Sa najíst. S vami. Prostřeno je. Nám chutí všade. Můžu říct, že tohle byla jedna z nejlepších svíčkových, co jsem kdy jedl. Prostřeno. V premiére od 6. júla na Jojke.